Výstava Jaroslav Suchý, loutkář a vynálezce, v roce 2015 objevila dosud pozapomenutého loutkaře, který byl mimořádně vynalézavý a invenční a loutkovému divadlu se s láskou věnoval celý život. Otec Jiřího a Ondřeje Suchých byl celý život aktivním loutkařem s vlastním divadlem. Zároveň hrál, zpíval a vyráběl loutky nevšedních funkcí. Výroky Jaroslava Suchého, které jeho synové zaznamenávali, vynálezy, které publikoval i v odborných časopisech, nezvyklé loutky, se kterým hrál, to vše tvoří mozaiku, o kterou by bylo škoda nepodělit se prostřednictvím výstavy. Pro velký úspěch byla výstava Jaroslav Suchý, loutkář a vynálezce, prodloužena do 31. března 2016. Uvidíte ji v Muzeu loutek na náměstí Republiky v Plzni.